No, parada. Kdybych dělal prasečí farmu. Macku, už si na to přišla, jak se připojit? Nebo zase děláš něco špatně? Hajdelácký strom. A škoda, že nemám krumpáč vstup. A to taky přemýšlím kvůli tomu, co tady dělá drop verzi podle návodu. Bylo by to super. Mácovi to píše, že se nemůže připojit. Zkus si to hodit do angličtiny, by ti mohl poradit, kdyby byl na chatu. Jak to udělal?